Jsem zpět. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního vlogu. Určitě se všichni teďka překvapení, tyjo, ona mluví do vlogu a už to není takovej ten vlog, kde jenom dáš do pozadí chillovou hudbu a necháš tam běžet prostě ten vlog. Trošku je to zase změna, no. A proč vlastně do tady toho vlogu mluvím? Tohle to není jen tak obyčejný vlog. Tohle je vlog totiž z Malorky a jo. Wow. Dneska odlítáme na Malorku. Letadlo nám odlítá 7 hodin a 5 minut. A teďka je momentálně 10. Odjíždíme někdy po obědě. Jedeme do Německa. A z Německa letíme letadlem na Malorku. Takže tak. A doufám, že si teda užijete vlog a my můžeme jít na to. Takže můj kufr vypadá momentálně jak takhle. Hodně místa zabírá ten ručník. A ještě tam pro nějaký věc, jako je třeba hřeben, kartáček, ta košile jedna. A to asi vše. Takže my přibližně za 45 minut odjíždíme. A teď jsem akorát chtěla ukázat, co všechno mám s sebou. Takže mám takovýhle kufr, který mám půjčený od své ségry. A takovýhle batoh, kterým budu celou dobu jako cestovat a tak. This is my outfit. Zjistila jsem, že poletíme 2 hodiny 35 minut. Ne 2 hodiny, ale jo, 2 hodiny. Takže my už jsme dorazili a udělám vám room tour. Takže když vejdete, tak tady hnedka po první straně je takhle kuchyň, jo, televize, tohle je lednice, stůl a tady spí mamka s taťkou, tady je koupelna.
Nevím, kde se rozsvícuje. Se svítí, tady. Takhle vypadá koupelna. Větrák. Tady budu spát já, tady jsou ty dveře. Tady je takováhle kole stoleček se zrcadlem. Tohle, a tady spím já a tady je balkon. Tady to je náš výhled, krásný výhled. Jsme takhle ve městě, no moře nemáme výhled, ale strašně tady večer žije, teda musím říct. A ráno vám teda natočím, jaký máme ještě výhled. Samozřejmě výhled vždycky je nejlepší. Tady máme palmy, prostě jsme vylezli a normálně palmy na letišti, že jo. Okno. Pravdu řekla. Racek, Erin Jäger. Šimere. Takže momentálně je 8 hodin a my jdeme někam do nějakého centra nebo do nějakého obchodňáku někam, jak tady vypadá, co tady palmy hlad. To nemáme v České republice. A jo, prostě někam jdem teďka, vůbec nevíme kam, jdeme teda podle navigace. Teďka vzadu telefonuje, ale jdeme prostě podle navigace nějaký. Vypadá to tady hezky, musím říct.
tak co, mami? Jak se ti tady líbí? Co ty? Krása. Jo. Tady mají prostě žlutý semafory, jako. Co? Teď jdeme tady na nějakou tady tu katedrálu. Takže nice. Tak co, jak se vám líbí tady? Ty to vošoupaný? Taťka. Co ty, mami? Líbí se mi vošoupaný spady tady. Bordel tady je. Tady to, tady ten bordel tady je. Prostě špína. Tady to. Se mi tady to nelíbí vůbec.
Bye. Bye.